Ahoj, jsme obecně prospěšná společnost Spirála. Podporujeme lidi s duševním onemocněním, aby mohli pracovat a znovu nalezli své místo v životě. Pro veřejnost poskytujeme cateringové služby a údržbu zeleně. No a máme takový nápad. Jaký? Poslechněte si pana Salveta z firmy Vinke. Vinke je rodinný podnik s dlouhou tradicí, který se snaží chovat společensky zodpovědně. Proto jsme chtěli zadat údržbu naší zeleně a relaxační zóny, která obklopuje náš areál ve Frýdku Místku, nějakému podniku se společenským přesahem. Hledal jsem hodnou organizaci po známostech na internetu a podobně a po více než jednom roce jsem našel Spirálu v Ostravě. Myslím si však, že by to vše mohlo jít jednodušeji a rychleji. A tady je ten náš nápad. Aplikace, která umožní propojit ziskový a neziskový sektor. Umožní firmám a neziskovkám setkat se jednoduchým a rychlým způsobem. Neziskovky a sociální podniky umí nabídnout velmi mnoho zajímavých služeb a produktů, jenom o tom možná nevíte. Vyberte si tu, která je ve vašem okolí. Má vhodné služby, zajímavý příběh, dobré reference. V aplikaci můžete získat kredity za spolupráci a odběr služeb. Také umožní neziskovkám se vzájemně podporovat, řešit nabídku a poptávku. Můžeme spolu vyměnit vaše služby za naše služby a výrobky. Zamýšlená aplikace, celý ten projekt, který Spirála vymýšlí, prospěje nejenom neziskovým organizacím, ale právě propojování soukromého, veřejného a neziskového sektoru. S projektem Spirála jsme se setkali během akceleračního programu Impact First, který Spirála vyhrála. Díky této aplikaci by k podobně cenným setkáním mohlo docházet zcela běžně. Náš spolek se zabývá ochranou životního prostředí. Tato aplikace by nám hodně pomohla. Třeba ke sjednání výměny našich služeb za tisk propagačních materiálů. Nebude to aplikace jenom pro Spirálu, Ale pro všechny.